pěkně dolů. Nebo se pobléješ, vole. Krasavec. Ne. Nic nemačkat, vole. Ty vole, já bych zmáčknul všechno, ale serem na to, vole. Přívod páry, vole. Ten bych zapnul. Bude pára, vole. Tak co tady máme? Kabely, blbosti. Aha. Tak tady je bordel docela, nádrž. Ojojoj, not great, not terrible. Nenápadná, vole. No tak tady jsou pěkný dobroty. Další laboratoř.
Běž na můstek, jo? Ale udělej backflip. Jo, pěkný. Tady je to příjemný. Fuj, kočičí hovna. Blh.